Tajemství Bible vám přináší sérii 20 přednášek na téma Základní přehled biblických proroctví. Jsem rád, že se spolu můžeme sejít ke studiu Bible, a sice k lekci první, která se nazývá Proč a jak studovat biblická proroctví. Pojďme se nejdřív podívat na otázku, proč vlastně vůbec studovat proroctví. Nejlepší je, když nám na tyto otázky odpoví sám Pán Ježíš. A on to dělá v Janově evangelium, kapitola 14, verš 29. Tam je psáno, řekl jsem vám to teď, hovoří Ježíš ke svým učedníkům, že předtím, než se to stane, abyste, až se to stane, uvěřili. Pojďme se podívat do historie na situaci, při které neznalost nebo neuposlechnutí daného proroctví mělo drastické důsledky. Jedná se o Ježíšem předpověděné zkáze Jeruzaléma v roce 70 našeho letopočtu. V Matoušově evangelium 24, verš 15 až 18. Tam je psáno, až uvidíte na svatém místě stát otřesnou ohavnost, o níž mluvil prorok Daniel, kdo čte rozuměj, tehdy ať ti, kdo jsou v Judsku, utečou do hor. Kdo bude na střeše, ať nesestupuje, aby si z domu něco vzal. A kdo na poli, ať se nevrací zpátky ani pro plášť. Ježíš v tomto proroctví odkazuje své učedníky na proroka Daniele, a sice 9. kapitolu, verš 27, kde Daniel prorokuje zkázu Jeruzaléma a Ježíš samozřejmě očekává, že učedníci rozumí tomu, o čem on hovoří. Pojďme si teď toto proroctví z knihy Daniel 9, 26 až 27 přečíst. Tam je napsáno, až 62 týdnů uplyne, Mesiáš bude zabit a opuštěn. To město i svatyni uvrhne do zkázy lid vůdce, který přichází. Jeho konec přijde jako povodeň, i když boj potrvá až do konce, je rozhodnuto o zkáze. Teď on, myslí se Ježíš, potvrdí smlouvu s mnohými v týdnu posledním. Až pak ten týden dojde do půli, obětem i darům konec učiní. Otřesná ohavnost se v chrámě objeví, než ničitele zachvátí konec mu určený. Pojďme se teď tedy podívat a studovat spolu ten verš 27. Jiné překlady překládají tento verš následovně. Na křídlech ohyzné modly nebo na křídle ohavností přijde pustošitel. Smysl této věty je, že pustošitel, což je římské vojsko pod vedením Tita, přijde zničit Jeruzalém a jeho chrám na křídle ohavností, což je pod záštitou nebo ochranou svých bohů model, které byly přepevněny na korouhvích římských legií, a byl tam také znak orla dívajícího se doprava. Orel byl symbolem boha světla Mitry. A Lukáš hovoří o stejné události trochu jinými slovy. Tuto událost nalezneme u Lukáše 21, verš 20 až 21. Až uvidíte Jeruzalém obležený vojskem, vězte, že přišla jeho zkáza. Tehdy ať ti, kdo jsou v Judsku, utíkají do hor. Kdo jsou ve městě, ať z něj odejdou, a kdo jsou na venkově, ať nechodí do města. Nastanou totiž dny pomsty, kdy se naplní vše, co je psáno. Běda bude v těch dnech těhotným a kojícím, protože na zemi přijde velké strádání a hněv proti tomuto lidu. Budou padat ostřín meče a budou odvedeni do zajetí mezi všechny národy. Po Jeruzalému budou šlapat pohané, dokud se časy pohanů nenaplní. Křesťanská autorka Ellen White komentuje tuto událost následovně. Knize Velký spor věků, strana 26. Až modloslužebné symboly Římanů budou postaveny na posvátné půdě, která se rozprostírala ještě několik set metrů za městskými hradbami, tehdy Kristovi následovníci mají hledat bezpečí v útěku. V této situaci byl židovský národ rozdělen na dvě skupiny. Byli to ti, kteří zůstali ve městě, a ti, kteří utekli, když viděli prorokem Danielem popsané události. Jedni zažili hrůzy obléhání, dobývání a pak smrt nebo otroctví, zatímco ti druzí zachránili své životy a byli na svobodě. Pojďme si dál přečíst autorku Ellen White, co k tomu píše. Ani jediný křesťan při zničení Jeruzaléma nezahynul. Kristus dal svým učedníkům pokyny a všichni, kdo uvěřili jeho slovům, čekali na předpověděná znamení. Když Římané pod vedením Cestia obklíčili město, upustili nečekaně od obléhání, i když se zdálo, že všechno mluví ve prospěch okamžitého útoku. Obležení bez naděje na další úspěšný odpor se již chtěli vzdát, ale velitel římských vojsk stáhl své síly, aniž k tomu měl nejmenší viditelný důvod. Ale milosrdná boží prozíravost řídila události tak, aby přinesli dobro božímu lidu. Čekající křesťané tak dostali slíbené znamení a všichni, kteří uposlechnou k Spasitelova varování, získali nyní příležitost. Události probíhaly tak, že ani Židé, ani Římané nemohli útěku křesťanů zabránit. Když Cestius ustoupil, Židé vyrazili z Jeruzaléma a pronásledovali jeho ustupující vojsko. A zatímco vojska obou stran byla takto plně zaměstnána, křesťané měli možnost odejít z města. V té době nebyl v zemi nepřítel, který by se mohl pokusit jim v tom zabránit. V době obležení byli Židé shromážděni v Jeruzalémě, aby slavili svátky stánků, a tak křesťané v celé zemi mohli útěk uskutečnit, aniž je přitom někdo rušil. Bez váhání uprchli na bezpečné místo do města Peli v Pereji za Jordánem. Přátelé, na této situaci vidíme, proč vůbec studovat biblická proroctví? Musíme je znát a někdy může nastat situace, kdy nám může zachránit život. Víte, můžeme být v našich životech křesťané, ateisté, buddhisté, hinduisté, gnostici, nihilisté, lidé bohatí nebo chudí. Můžeme být úspěšní nebo bezdomovci, muži, ženy, děti, mladí, staří, vzdělaní intelektuálové nebo průměrní lidé. To všechno je pak nakonec jedno. Bible zná jenom dvě kategorie lidí. Jsou lidé, kteří budou spasení, a jsou lidé, kteří budou ztracení. A o těch, kteří následují Ježíše Krista a studují prorocké knihy, říká prorok Daniel. Daniel 12.3. Moudří budou zářit jasem oblohy. Ti, kteří mnohé k spravedlnosti přivádí, budou jako hvězdy navždy na věky. Pojďme se ještě podívat, co říká prorok doby konce Ellen White o proroctvích. Z knihy Velký spor věků, strana 594. Proroctví nám zjevují budoucnost stejně jasně jako slova Pána Ježíše učedníkům. Srozumitelně nám přibližují události spojené s ukončením doby milosti a s přípravou na dobu soužení. Mnoho lidí však těmto důležitým pravdám nerozumí. Jakoby je Pán nikdy nezjevil. Satan se snaží zmařit každý vliv, který by je učinil moudrými ke spasení. Doba soužení je zaskočí nepřipravené. Když Bůh posílá lidem tak důležitá upozornění, že je symbolicky ohlašují andělé letící středem nebe, pak od každé rozumné bytosti vyžaduje, aby tato poselství brala vážně. Popsané tresty, určené ctitelům šelmy a její sochy, ze Zjevení 14, 9 až 11 by měli vést všechny lidi k pilnému studiu proroctví, aby poznali, co to je znamení šelmy a jak se mu vyhnout. Většina lidí si však zacpává uši, aby neslyšela pravdu a raději poslouchá bajky. Apoštol Pavel o posledních dnech napsal: Přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení. Tato doba už nastala. Většina lidí nestojí o biblickou pravdu, protože tato pravda odporuje přáním hříšného srdce a lásce ke světu. Satan jim ochotně poskytuje klamy, které se jim líbí. Jiný takový citát od této autorky, proč se zabývat proroctvími, je ze stejné knihy na straně 520. Mlhavé a kuriózní výklady písma. Mnoho vzájemně si odporujících pojetí víry, které v křesťanském světě můžeme sledovat, jsou dílem našeho velkého nepřítele, který se pokouší zmást lidi, aby nepoznali, co je pravda. Nejednota a rozkol, které se mezi křesťanskými církvemi projevují, jsou do značné míry způsobený zvykem překrucovat písmo, aby se jim podepřely určité teorie. Místo, aby s pokorou v srdci pečlivě studovali Boží slovo, aby se seznámili s Boží vůlí, hledají mnozí lidé v Bibli jen něco podivuhodného a nového. Pak také od stejné autorky důležitý citát z dopisu 6 z 30. prosince 1886. Každá pozice pravdy, kterou zaujme náš lid, tím myslí adventisté 7. dne, bude kritizována největšími mysliteli. Největší ze světových velikánů přijdou do kontaktu s pravdou, a proto každá pozice, kterou zaujmeme, by měla být kriticky prověřena písmem. Nyní se zdá, že si nás nikdo nevšímá, ale to tak nebude pořád. Již se odehrávají rozhodnutí, která nás vynesou do popředí pozornosti, a pokud naše teorie pravdy by mohla být rozsekána na kusy historiky či největšími velikány světa, tak to bude uděláno. Jiná odpověď na to, proč studovat biblická proroctví, by mohla znít takto. Z rukopisu Ellen White 94 z roku 1903. Z našeho středu vyjdou falešní učitelé, kteří budou poslouchat svůdné hlasy duchů, jejichž nauky pocházejí od satana. Tito učitelé za sebou strhnou své žáky. Nepozorovatelně budou používat lichotivých slov a nesprávné učení budou přinášet mistrně a se svůdným taktem. Rukopisy 94, 1903, další citát. Falešné teorie budou vklíněny do všech fází zkušeností poznání pravdy. Budou obhajovány se satanskou neústupností, aby zaujali mysl každého člověka, který není vkořeněn a zakotven v plném poznání svatých zásad slova Božího. V knize Kristova podobenství, strana 133, stejná autorka píše. Jak se blížíme k závěru dějin tohoto světa, proroctví týkající se posledních dnů vyžadují obzvláště naše studium. Poslední kniha písem Nového zákona je plná pravdy, již potřebujeme rozumět. Svědectví, 6. svazek, strana 61-62, stejná autorka píše. Nebezpečí posledních dnů na nás dolehla a my máme varovat lidi před nebezpečím, které přichází. Nenechejme nedotčeny ty slavné scény proroctví. Kdyby náš lid byl jen z poloviny probuzen, kdyby si uvědomil blízkost událostí vylíčených ve zjevení, ve sborech by nastala reformace a mnohem více lidí by uvěřilo proroctvím. Nemůžeme ztrácet čas. Bůh nás vyzývá, abychom bděli nad dušemi, neboť se za ně budeme odpovídat. Předkládejte nové zásady a setrvávejte na jasných pravdách. Bude to jako dvousečný meč. Nebuďte příliš pohotoví zaujmout odbojné stanovisko. Přijde čas, kdy se musíme postavit a očekávat spasení Hospodinovo. Ať promluví Daniel, nechť promluví zjevení a nechť nám řeknou, co je pravda. Ať předkládáte cokoliv, radí nám Ellen White, představte Ježíše jako střed vší naděje, kořen a rod Davidův a hvězda jasná a jitřní. Zjevení 18, 1 až 4. Potom jsem spatřil jiného anděla, jak sestupuje z nebe. Měl velikou moc a země byla ozářena jeho slávou. Ten vykřikl mocným hlasem. Padla ta veliká říše Babylon a stala se příbytkem démonů, doupětem všech nečistých duchů, doupětem všech nečistých ptáků, doupětem všech nečistých a ohavných šelem. Z vína jejího vášnivého smilstva totiž pily všechny národy. Králové země s ní smilnili a kupci země zbohatli z mohutnosti jejího hýření. Tehdy jsem uslyšel jiný hlas z nebe. Výjděte z ní, můj lidé, abyste unikli jejím hříchům, abyste nedostali z jejich ran. Ve stejné kapitole, zjevení 18, tedy verš 22 a 23, se dočteme. Světlo lampy, myslí se v Babylonu, že? Se v tobě už nikdy nerozsvítí. Hlas ženicha a nevěsty už v tobě nikdo neuslyší, neboť tví obchodníci byli pány země, a tvá kouzla sváděla všechny národy. To město je potřísněno krví proroků a svatých i všech zavražděných na zemi. Na adresu těch lidí, kteří zdůrazňují, že bychom měli hovořit jenom o pozitivních věcech, nestrašit lidi šelmovskými kázáními do církve, mluvit jenom o lásce a o vztazích a hlavně nestudovat biblické knihy, bych chtěl odpovědět slovy apoštola Pavla z knihy Židům 5, 11 až 14. Apoštol Pavel Židům píše: Měli bychom o něm ještě mnoho co říci, ale je to těžké vysvětlovat, protože jste líní naslouchat. Po takové době už byste sami měli být učiteli, ale potřebujete, aby vám někdo znovu vysvětloval základní pravdy Božího slova. Jsou z vás kojenci, potřebujete mléko a ne hutný pokrm. Kdokoliv se živí mlékem, protože nepřivykl slovu spravedlnosti, je ještě nemluvně. Hutný pokrm je ale pro dospělé, to jest pro ty, kdo mají smysly, zkušeností vycvičené k rozeznání dobrého a zlého. Židům 6, 1 až 2. To je opravdu úžasný text, kdy Pavel řeší, co je mléko pro kojence ve víře takzvaně a čím by se měli věřící lidé zabývat. Nechme už tedy úvodních řečí o Kristu, říká Pavel, a směřujme k dospělosti. Nepokládejme znovu základy, ať už je to pokání z mrtvých skutků, víra v Boha, učení o křtech, vkládání rukou, vzkříšení z mrtvých a o věčném soudu. Řekli jsme si tedy dostatečný počet informací, proč studovat biblická proroctví. Pojďme se teď zamyslet nad otázkou, jak studovat biblická proroctví. Chtěl bych říct, že biblická proroctví nejsou jen o šelmách, tajuplných číslech a symbolech, jsou především o osobě Ježíše Krista. Celá Bible totiž svědčí o Ježíši Kristu. Pojďme si to teď prostudovat. Jan 5, verš 45 až 46. Tam Ježíš říká na adresu farizeů: Nemyslete si, že já vás budu žalovat před Otcem. Ten, kdo na vás žaluje, je Mojžíš, v něhož doufáte. Kdybyste věřili Mojžíšovi, věřili byste i mně, neboť on psal o mně. Když ale nevěříte jeho spisům, jak uvěříte mým slovům? Čili Mojžíšovi spisy svědčily o Ježíši Kristu. Pojďme se podívat do Lukáše 24, verš 25 až 27. Tehdy jim řekl Ježíš: Jak jste nechápaví? Jak je vám zatěžko věřit všemu, co pověděli proroci? Co pak to všechno nemusel Mesiáš vytrpět, než vejde do své slávy? A počínaje Mojžíšem a všemi proroky jim pak vykládal, tedy svým učedníkům, co o něm bylo napsáno ve všech písmech. Lukáš 24, 44 a 45. Potom jim řekl: Právě o tomto jsem mluvil, dokud jsem ještě byl s vámi. Musí se naplnit všechno, co je o mně psáno v Mojžíšově zákoně, v prorocích a žalmech. Tehdy jim otevřel mysl, aby porozuměli písmu. Je tedy očividné, že o Ježíši se hovoří v Mojžíšově zákoně, čili prvních 5 knihách, v prorockých knihách a dokonce i v žalmech. A zjevení 1.1 začíná: Zjevení Ježíše Krista, kterému svěřil Bůh, aby ukázal svým služebníkům, co se musí brzy stát. Jaký máme důvod ke studiu proroctví? Pokud studujeme prorocké knihy jenom proto, abychom uspokojili svoji zvědavost nebo poznali budoucnost, tak to stejně k ničemu není. Farizeové v dobách Ježíšových byli pilnými studenty písma a přesto ukřižovali Božího syna. Ježíš o nich říká, Matouš 23, 27 až 28. Běda vám, znalci písma a farizeové, pokrytci, podobáte se nabíleným hrobům. Navenek sice vypadají krásně, ale uvnitř jsou plné mrtvých kostí a všemožné špíny. Tak se i vy navenek zdáte lidem spravedlivý, ale uvnitř jste plní pokrytectví a nemravnosti. A Jan 5, 37 až 40. A sám Otec, který mě poslal, o mě vydal svědectví. Vy jste ale nikdy neslyšeli jeho hlas a neviděli jeho tvář. Jeho slovo ve vás nezůstává, neboť nevěříte tomu, kterého on poslal. Zkoumáte písma, neboť se domníváte, že v nich máte věčný život, a ta svědčí o mně. Nechcete ale ke mně přijít, abyste měli život. Správný postoj a motivaci ke studiu prorockých knih popisuje apoštol Petr. Druhý list Petrův 1.19. Tam říká: Navíc tu máme nesmírně spolehlivé slovo proroků a vy děláte dobře, že se ho držíte jako lampy zářící v temnotách, dokud se nerozbřeskne den a ve vašich srdcích nevzejde jitřenka. Ta jitřenka, o které on hovoří, v tomto případě je ovšem Ježíš Kristus, že? Zjevení 22.16. Já, Ježíš, jsem poslal svého anděla, aby vám v církvích svědčil o těchto věcech. Já jsem ten kořen a rod Davidův, jasná jitřenka. V knize Římanům 15.4 apoštol Pavel píše: všechno, co bylo v minulosti zapsáno, bylo zapsáno pro naše poučení, abychom díky vytrvalosti a povzbuzení, které je v písmu, měli naději. Nemůžeme si tedy z Bible ke studiu vybírat to, co se nám zdá důležité a ostatní opomíjet. Nýbrž celé písmo je systém komplexních pravd, které do sebe zapadají jako ozubená kola. Jak máme studovat prorocké knihy? Musíme je studovat s otevřenou myslí a upřímným srdcem. A bez předsudků, protože proroctví nepřišlo z lidské vůle, ale je inspirováno Svatým duchem. 2. Petrova 1.20. Především vězte, že žádné proroctví písma nevzniklo z vlastního názoru proroka. Proroctví totiž nikdy nepřišlo z lidské vůle, ale boží lidé mluvili, jak byli puzeni Duchem Svatým. V druhém listu Timoteovi apoštol Pavel píše Timoteovi 3:16-17. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je nanejvýš užitečné. Vyučuje nás a usvědčuje, napravuje a vychovává ve spravedlnosti, aby byl boží člověk dokonale připraven a vybaven ke každému dobrému dílu. A konečně Jan 7:17. Bude-li někdo chtít konat jeho vůli, pozná, je-li to učení z Boha, nebo zda mluvím sám od sebe. Musíme si ale uvědomit, že existují různé výkladové školy biblických proroctví. Nepřítel totiž nespí. Jedna taková výkladová škola je tzv. Preterismus. Tato výkladová škola proroctví učí, že antikristem byly určité osoby v daleké minulosti, jako například Antiochus IV. Epiphanes, relativně bezvýznamný řecký král, který pronásledoval Židy a znesvětil jejich chrám ve 2. století před Kristem. Nebo že antikrist, že to byli římští císařové, jako například Nero, který žil v roce 37 až 68 našeho letopočtu, nebo Domitian 51 až 96 našeho letopočtu. Tato škola výkladová učí, že antikristem není římský papežský systém. Tento systém, čili preterismus, vytvořil španělský jezuita Luis de Alcazar v letech 1554 až 1613, tedy v době proti reformace. A druhá taková výkladová škola je futurismus. Futurum, budoucnost. Tato škola také odmítá myšlenku, že antikristem je papežský systém. Podle této školy se antikristus objeví těsně před příchodem Ježíše Krista po tajném vytržení věřících do nebe. Objeví se ve znovu vybudované židovské svatyni v Jeruzalému. I tento systém rozpracoval v době protireformace jezuitský kněz Francisco Rivera v roce 1537 až 1591. Pak ještě existuje idealismus, to je taky výkladová škola. Tato škola neinterpretuje biblická proroctví v souvislosti s historickými událostmi, ale chápe je spíše jako alegorické symboly. Odmítá myšlenku, že papežství je antikristem. Jako věrní adventisté 7. dne a protestanté používáme ovšem historicistický neboli kontinuální přístup k výkladu proroctví. To znamená, že apokalyptická proroctví začínají v době života proroka a postupně se naplňují v průběhu dějin až do doby konce. Jeden takový příklad klasický je 2. kapitola Daniel. Proroctví začíná za života proroka Daniela Babylonem. Pokračuje Médoperzií, Řeckem, Římem, pak rozdělením Římské říše a končí nastolením Božího království při druhém příchodu Ježíše Krista. Pokud chceme chápat biblická proroctví, tak se musíme naučit dešifrovat symbolickou řeč apokalyptických proroctví podle principu Bible vysvětluje Bibli. Tak například šelmy v knize Daniel 7, 2 až 3, verš 17 a 23, tyto šelmy symbolizují krále nebo království. Přečteme si teď tyto texty, nejprve Daniel 7, 2 až 3. Já, Daniel, jsem v noci měl toto vidění, ale spatřil jsem, jak nad velikým mořem bouří 4 nebeské větry. V tom se z moře vynořily 4 obrovské šelmy, každá jiná. A Daniel 7.17 vysvětluje, podle principu Bible vysvětluje Bibli, kdo jsou šelmy. Ty 4 obrovské šelmy jsou 4 králové, kteří povstanou na zemi. A Daniel 7.23, ten, který tam stál, mi tedy odpověděl, ta 4. šelma je 4. království na zemi, jež bude odlišné ode všech ostatních. Pohltí celou zem, podupejí a rozdrtí. Další takový příklad symbolů, který se často objevuje, je symbol vody. Například ve Zjevení 17, verš 1 a pak verš 15. Voda symbolizuje národy, zástupy, lidi a jazyky. Přečteme si ten verš. Zjevení 17.1. I tehdy přišel jeden z těch 7 andělů, kteří měli 7 číší a promluvil ke mně. Pojď, ukážu ti odsouzení veliké nevěstky, která sedí na mnohých vodách. A teď ten verš 15. Potom mi řekl, vody, které jsi viděl a kde ta nevěstka sedí, jsou lidé a zástupy, národy a jazyky. Další takový často opakovaný symbol v apokalyptických proroctvích je žena. Symbol ženy najdeme například ve Zjevení 12, verš 1 a verš 14, 2. Korinským 11, 2, Jeremiáš 6, 2, Efeským 5, 25 až 27. Žena symbolizuje církev. Přečteme si teď všechny tyto texty. Zjevení 12.1. Na nebi se ukázalo veliké znamení. Žena oděná sluncem, pod jejíma nohama měsíc a na hlavě měla korunu 12 hvězd. Zjevení 12.14. Žena však dostala 2 mocná orlí křídla, aby před tím hadem uletěla na poušť, na své místo, kde bude živena čas a časy a půl času. 2. Korinským 11.2. Žárlím na vás boží žárlivostí, neboť jsem vás zasnoubil jedinému muži Kristu. K němuž vás chci přivést jako neposkvrněnou panu. Jeremiáš 6.2. Ta přelíbezná pastvina, dcera Sionská, bude zničena. Efeským 5, 25 až 27. Muži, milujte své ženy tak, jako Kristus miloval církev. On vydal sám sebe za ní, aby ji posvětil očistnou koupelí svého slova, aby ji před sebou postavil jako slavnou církev bez jakékoliv poskvrny a vrásky, aby byla svatá a bez úhony. Dalším takovým symbolem jsou rohy v proroctví. S těmi se můžeme setkat například Daniel 7, verš 7, pak verš 24, nebo Daniel 8, verš 8 a verš 22. Rohy také symbolizují krále nebo království. Pojďme si to přečíst. Daniel 7, 7. Po tomto noční vidění pokračovalo a hle, spatřil jsem 4. šelmu. Byla děsivá a hrozná a měla strašnou sílu. Svými obrovskými železnými zuby hltala a drtila a zbytek rozdupávala nohama. Lišila se ode všech šelem, které jí předcházely a měla 10 rohů. Daniel 7.24. Těch 10 rohů je 10 králů, kteří povstanou z toho království. Po nich povstane jiný král, odlišný od těch předešlých, a ty 3 krále se sadí. Daniel 8.8. Kozel mohutněl dál a dál. Když byl ale na vrcholu sil, jeho veliký roh se zlomil a místo něj vyrostly do 4 světových stran 4 jiné velkolepé rohy. Daniel 8, verš 22. To, že se zlomil a místo něj povstaly 4 jiné, znamená, že z jeho národa povstanou 4 království, ale ne s jeho silou. Další takový symbol známý jsou stromy. S těmi se můžeme setkat ve Zjevení 7.3, Žalm 1.3 nebo Jeremiáš 17.18. Stromy v proroctví symbolizují věřící lid. Zjevení 7.3. Neškoďte zemi ani moři ani stromům, dokud neoznačíme služebníky našeho Boha na jejich čelech. Žalm 1.3. Bude jako strom na břehu řeky vysazený, který své ovoce ve svůj čas přináší, kterému nikdy neuvadne listí, cokoliv činí, se podaří. Jeremiáš 17.8. Je jako strom zasazený u vody, zapouští kořeny u řeky, nebojí se, když vedro přichází, jeho listy se vždy zelenají, v roce sucha nemá obavy a nepřestává nést plody. Týdny jsou také často opakovaným symbolem. Týdny symbolizují roky. To nalezneme například v Daniel 9, verš 24 až 27. 70 týdnů je lhůta určená tvému lidu i svatému městu, aby ta vzpoura skončila a nastal konec hříchu, aby očeštěna byla nepravost a spravedlnost přišla na věky, aby se spečetilo prorocké vidění a pomazán byl nejsvětější ze svatých. Také had je takovým známým symbolem. Ten najdeme v Genesis 3, 14 až 15, nebo Zjevení 12, 9. Had symbolizuje ďábla neboli satana. Přečteme si Genesis 3, 14 až 15. Hospodin Bůh tehdy řekl hadovi, za to, co jsi udělal, budeš zlořečený mezi vším dobytkem i divokými zvířaty. Po všechny dny svého života polezeš po břiše a žrát budeš prach. Rozpoutám také nepřátelství mezi tebou a ženou i mezi tvým a jejím potomkem. On ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtí špatu. A Zjevení 12.9. A ten veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý svět, byl svržen. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. Hvězdy v proroctvích symbolizují někdy anděly, jako v tomto případě Zjevení 12, verš 4 až 9. Přečteme si nejdříve Zjevení 12, 4. Jeho ocas, myslí se draka, vlekl 3/3 nebeských hvězd a svrhl je na zem. Tento drak se postavil před ženu, která měla porodit, aby její dítě sežral, jakmile ho porodí. A Zjevení 12.9. A ten veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý svět, byl svržen. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. Symboly ale nemají vždy stejný význam. Někdy mají význam jiný podle souvislostí, ve kterých se používají. Uvedeme si několik takových příkladů. Například symbol lva. Ve Zjevení 5.5 symbolizuje Ježíše, ale v prvním listě Petrově 5.8 symbolizuje ďábla. Přečteme si to teď, tyto dva verše. Nejdřív Zjevení 5.5. Jeden z těch starců mi však řekl, neplač, hele, zvítězil lev z pokolení Juda, kořen Davidův, on otevře tu knihu a jejich 7 pečetí. A první list Petrův 5.8. Probuďte se, mějte se na pozoru, váš protivník ďábel chodí kolem jako řvoucí lev a hledá kořist. Také symbol hvězdy. Ve Zjevení 22.16 symbolizuje Ježíše a Zjevení 9.1 symbolizuje padlého anděla propasti satana. Přečteme si teď tyto dva texty. Zjevení 22.16. Já, Ježíš, jsem poslal svého anděla, aby vám v církvích svědčil o těchto věcech. Já jsem ten kořen a rod Davidův, jasná jitřenka. Zjevení 9.1. Když zatroubil 5. anděl, uviděl jsem hvězdu, jež spadla z nebe na zem a byl jí dán klíč od bezedné propasti. Také had někdy symbolizuje ďábla neboli satana, například Zjevení 12.9, anebo v Janově 3, 14 až 15 had symbolizuje syna člověka. Zjevení 12.9. A ten veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý svět, byl svržen. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. A Jan 3, verš 14 až 15, jako Mojžíš vyzdvihl hada na poušti, tak musí být vyzdvižen syn člověka, aby každý, kdo věří v něj, měl věčný život. Když je v knize Zjevení použit symbol ze Starého zákona, tak musíme studovat celý starozákonní příběh, v němž je symbol použit. Jeden takový příklad je například královna Jezábel. S touto královnou se setkáváme ve Zjevení 2, verš 20 až 24. Tam je napsáno, mám ale proti tobě, že necháváš ženu Jezábel, která si říká prorokyně, aby učila a sváděla mé služebníky ke smilstvu a k modlářským hodům. Dal jsem jí čas, aby činila pokání ze svého smilstva, ale ona nechce. Hle, uvrhnu jí na lůžko a ty, kteří s ní cizoloží, vydám velikému soužení. Nebudou-li činit pokání ze svých skutků. Až zahubím její děti, Všechny církve poznají, že já jsem ten, který zkoumá mysl i srdce a že každému z vás odplatím podle vašich skutků. Ale vám, ostatním tyatyrským, vám, kteří nemáte toto učení a nepoznali jste to, čemu se říká hlubiny satanovi, pravím, nevložím na vás jiné břemeno. Chceme-li tedy pochopit tento text a pochopit, co symbolicky znamená žena Jezábel v dopisu tyatyrským, musíme studovat její příběh. A ten příběh najdeme v 1. královská 16, verš 29 až 33 a tam se dočteme o Jezábel. 38. roku judského krále Azi začal královat Achab, syn Omriho. Královal v Samaří nad Izraelem 22 let a páchal v Hospodinových očích horší zlo než všichni před ním. Jakoby mu nestačilo držet se hříchů Jeroboáma, syna Nebatova, vzal si za ženu Jezábel, dceru sionského krále Edbála. Odešel sloužit Bálovi a klanět se mu. V Samaří postavil Bálův chrám a v něm Bálův oltář. Kromě toho také vztyčil Ašeřin posvátný kůl. Takto Achab svými skutky popouzel Hospodina Boha Izraele více než všichni izraelští králové před ním. Když se nám podařilo dešifrovat význam každého symbolu, tak je musíme poskládat všechny dohromady, až se nám ukáže ucelený obraz toho, co nám Pán Bůh chtěl v proroctvích říct. Já vám děkuji za pozornost, to byla první lekce a těším se na shledání v lekci druhé. Amen. Těšíme se z vašeho zájmu o studium Bible. Pokračujte s námi na www.tajemstvíbible.cz.